Hej, Fono! Přitvač, Moro! To je ono! Věci! Hraj furt! Honko, sleduj mu! Nedávaj, to jsou jenom odbyly. Tady je, tady je čina. Audo, pojď tam! Dobře, Mati. Tak ještě jedno. Do prostoru. Tak mi polipší šok. Zaber, to je tvůj hák. Zaber! Dobře, Adame, výborně. Co? Pojď. Romane, už se sklidni a hraj fotbal. Nebo si sem pojď sednou. Tady běž! On to tam dokopne! Jelej! Hej! Dobře, Morisi, ano! A Míro, vrať to! Dobře, Míro, Roman! Posuň! Ale zabojuj! Ztratíš a necháš ho bejt! Romane! Tomáši, pojď! Vidíš to, jo? Moro, posím blíž to trošku. Tak, to je ono. A to je, aby si pro balón. Stoj, stoj. Dobře. To je ono, Míro. Moro, brankář. A Luky, vykopni to! Pojď, Libore, pojď! A to křiky! Je tam obrana! Už je chvíli prostá! Za tebou je, Peťo, za tebou! Za tebou, furt! To je jako! Rady! Ať vrací pěvme slouna! Romane, útok jdou! Kde je útok? Jedem! Co? Vyhraj na dva. Vyhraj tu do závěru. Ještě jsi nedal
ani jedno. Hráč chce od nás co nejdál. A věříš si na něj, že mu to dáš, jo? Jo. Hráče, hráče, Láďo. Zas tak, koho máš? Láďo, tamhle je hráč. No? Tamhle. Podívej, Láďo, to je tvůj hráč. Dobře. Pojď tam. Dobře. Když nemáš gumu, pojď. Výborně, nahradu. Jo. Trluš, posun. Peťa! Takhle si to představuji. Nebo vybojoval si spoustu míčů. Přesně. Já jsem tady jednou ztratil. Já vím, tak já jsem se bál, že můj... Ty jsi to neviděl to za tebou, toho druhýho hráče. Já myslím, že budu mít volný pak průchod, aspoň sekundu a nohu. Dobrý, tohle to přesně si představuji. Ale jak jsem to ztratil, tak on mi skoro kopnul to do kolena. No, tak je on mi ulízl. Tomáš Kařík si tam dělal nožičky. Tak co, Roman, jak jsi na tom? Ne, Davide.
A důraz. Ale počkej, někam si dáme, no. A dáme. Tak. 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 Tak.
Trošku. Koukej na hru. Pro sebe. Boro, brankář. To bylo asi tak před dvěma měsícima. Jsem neměl v záloze ani zdání. Byl jsem jenom v obraně. Jsem rok v obraně a měl se do tří. Přestaň už. Teďka hraju půl rok v zálohu. Je přes půl. Hej, Honzo. Hej, Honzo, půjdu. A dáme, dej si hrát.
Rychle to! Rychle, máš tam jenom! Domejš pravou zálohu, jo? OK. Už jdej! Kdo střelí? Chci ještě jednou. Zíku, začni hrát! Nebo si sem pojď přednou. Začni, pojď hrát do přeju aktivně. Pojď Honza! Dobrej míř, dobře odrajáku. Ale máte dva za sebou, jo, tři už. Honzíku, pojď rád! Pojď, Honzo! Láďo, pojď! Láďo. Pojď, Láďo! Už tam nejdeš. Ale na něj se vyplnit, je to 15.00 a 20.00. Pojď rád dopředu. Kdybys tam šel, ne, tak si to dál volám. Všelu dám to mám. Hraj, jo. Jsem pocen, dobrý, ale pojď hrát dopředu, nejenom dozadu. Tady celou dobu stojíš, jo, nejlepší na jejich ruce. Tady hraješ nějakou údržku, pojď hrát dopředu. Pojď, máme rok! Jo, běž na hlavu. Běž na hlavu. Vybore, vybore, jdeš tam sám. Hovoríme. Jsme to, že tady je krát závod.
Dobře, Borisi. Jízda po lajně tady, jo, záložní. Nepohu se tam už pojď. Pojď vej. Pojď až na půl. Vycázku, dívej. Ještě, Tome, ještě. A tady má. Pojďte, na půlač. Pojď proti. Ještě. Pojď, pojď, pojď. Co vej? Výborně, pojď. Dobře, Dane, dobře jsi tam byl. Jdi tam ještě, Míro. No, už ne. Už ne. Romane, Romane, jo, to je tvůj Souvěte! Míro, sakra! Míro! Míro, ty z něj posranej! Konec. Pojď. Dobře, ruce podáš, čup.